Ahoj, moje jméno je Wendy Šimutová, pracuji jako knihkupec a na svých sociálních sítích i v životě se snažím maximálně podporovat českou kulturu obecně a hlavně český autory. Do projektu mému mladšímu já jsem se rozhodla zapojit hlavně proto, že mi přišlo hrozně fajn a zajímavý posunout ten Wattpadový projekt zase o level vejš, přinést posluchačům nějaký zajímavý příběhy, se kterými se můžou stotožnit a zároveň díky každému tomu jednotlivému příběhu otevřít ve veřejném prostoru i v literatuře nějaký větší společenský téma, který jsou často tabuizovaný nebo bagatelizovaný. Audioknížku bych určitě moc ráda doporučila nejen všem, co rádi poslouchají skvělý a silný příběhy, ale i těm, kterým nejsou jedno osudy a příběhy ostatních, kteří mají v sobě dostatek empatie, slušného chování a aspoň špetku soucitu a kteří si přejou mít tenhle svět lepším, než je.